mnoho let působí v městě Podbořany základní umělecká škola. Ta za své mnohaleté působení vycvičila mnoho zdatných hudebníků a umělců. Základní umělecká škola v Podbořanech vyučuje hudební, výtvarný a taneční obor. Tyto tři umělecké obory navštěvuje při maximální kapacitě 330 žáků od 5 do 18 let v přípravném a základním studiu. Tak my tady máme velkou škálu strunných nástrojů, učíme kytaru, elektrickou kytaru, baskytaru, kontrabas, chystáme se otevřít obor violončelo a housle, máme samozřejmě pestrou nabídku klávesových nástrojů, jak klavíru klasických, tak akordeonu, tak to jsou elektronické klávesové nástroje, syntetizéry. Samozřejmě nejsme jenom u strun a u klapek, ale také dechové nástroje máme velice dobře obsazeny, trubka, trombon, baskřídlovka, tuba, klarinet, saxofon, zobcová flétna, příčná flétna a další typy různých dechových nástrojů a typy různých fléten. Pak samozřejmě vyučujeme ještě jiné obory, taneční a výtvarný, které jsou v prostorách, které se snažíme dlouhodobě rekonstruovat a revitalizovat. Jak bylo řečeno, škola má neustálou potřebu rozšiřovat své prostory, což dokazuje i nové využití řady podkrovních prostorů. Tak další část podkroví nově opraveno, zrekonstruováno, tady dokonce došlo k nějakému vybavení moderní technikou. Co k tomu dodat? Ano, nachází se zde 4 počítače ve výborné kondici. Jedná se o techniku, která slouží k tvorbě grafiky, digitální vlastně grafiky počítačové. Nachází se vlastně zde 4 nezobrazovací tablety, které jsou napojeny na naše obrazovky. A vlastně žáci pomocí těchto tabletů mohou přinášet svoji vlastní kresbu na obrazovku, kterou potom vlastně mohou nějakým způsobem upravit. Ať barevně, vlastně můžou i přidávat fotografie, kopírovat. Vlastně v naší grafice žák může naučit udělat si například potisk na baťoch, na tašku, na tričko, může naučit se udělat plakát, může vytvořit nějaký obalový materiál, také může pracovat například s retuší fotografie, to znamená nějaké fotografie, které by rád třeba zveřejnil v nějakém katalogu, v nějaké knize. Samozřejmě se naučí i vlastně sázet fonty, sázet vlastně nějaké ty obrázky a to slouží například k udělání si nějaké knížky, nějaké brožurky a samozřejmě to také tvoří, slouží k autorské tvorbě, což je potom už to vlastně to interní a pocitové tvoření těch žáků, kde si můžou vytvořit nějaký obraz té digitální podobě a poté ho třeba sdílet na sociálních sítích. Tak využít podkroví pro dobrou věc, to znamená pro další možnost hraní a cvičení žáků, studentů. Pojďme k tomu něco říci. Tak díky podpoře města Podbořany a vedení města Podbořany se nám podařilo zrekonstruovat většinu učeben v základní městské škole u nás tady a jedna z nich, která byla úplně na posledním místě, bylo podkroví budovy, které je kompletně zrekonstruováno. Jsou tu jak učebny, tak sklady, tak rozšířená učebna výtvarné výchovy. Další prostory ale zde čekají na své možné využití, co se dá říci i o sklepních prostorách školy. Tak jsme měli zrekonstruované podkroví, tady jsme ve sklepě, tady by to možná chtělo trochu upravit, co říkáte? Tak je to výborná otázka, která se nabízí všem, kteří mají zájem například o výtvarnou výchovu nebo o výchovu třeba hrnčířství a tak podobně. Základní umělecká škola v Podbořanech má vynikající sklepy, které svojí jaksi konzistenci a akustikou mohou nabídnout mnohé. Plánujeme tady jednak hudební učebnu a studio, plánujeme tady výtvarnou hrnčířskou dílnu a chtěli bychom tady také v moderním stylu udělat výtvarnou galerii, kde bychom mohli prezentovat práce žáků. Je to jakýsi sklep, možná by se to mohlo jmenovat galerie sklep nebo galerie sklípek, chcete-li. A bylo by to pěkné místo pro zastavení rodičů, veřejnosti, žáků. A myslím si, že je to přímo místo, které vybízí k tvůrčím aktivitám. Samozřejmě základní umělecká škola prochází tou rekonstrukci po nějakých etapách. Toto je místo, které na svoji rekonstrukci teprve čeká a věřím tomu, že až se tak stane, doufám v to pevně ve spolupráci s městem Podbořany, tak z tohoto sklepa můžeme udělat krásné kulturní místo prospěchu občanů, veřejnosti, žáků a samozřejmě našich pedagogů. Během koronavirové nákazy zde nemohla proběhnout řada akcí, na které byli příznivci školy pravidelně zváni. Proto tedy nedávno proběhla komentovaná prohlídka děl umělců základní umělecké školy z Podbořan. Dovolte mi vás přivítat na výstavě v podání naší paní učitelky výtvarného oboru magistry Karolíny Neumann.
My jsme tu výstavu pojali jako interní školní výstavu, protože epidemická situace nám nedovoluje vystavovat například v domově pro seniory či jiných větších veřejných prostorách. Takže tato výstava bude prezentována v prostorách školy s tím, že my s ní potom vystoupíme v období, které nám to umožní na veřejnost. Pravděpodobně to bude dům pro seniory v Podbořanech a případně to bude kostel Božího Spasitele také v Podbořanech či jiné výstavní prostory. Naše výstava se vlastně dělí do několika částí. V této spodní části, v první patře, vidíte vlastně starší tvorbu žáků, přičemž po levé straně vidíte tvorbu z našeho výtvarného tábora, který jsme vlastně nabídli žákům jako kompenzaci kvůli distanční výuce. Tento tábor vlastně probíhal v letních dnech a naším cílem bylo nějakým způsobem tak trochu dohnat a nějakým způsobem zprostředkovat tu ušlou tvorbu těm žákům. V této části tedy máme kalendáře. Vidíte, že vlastně ty kalendáře jsou vlastně spojené jak tou grafickou prací, kde jsme vlastně upravovali ty měsíce, které musí být psané právě digitálně, a pak naší klasickou fyzickou kresbou, kde vlastně každý žák si vylosoval jeden měsíc a dle svého uvážení ho výtvarně zpracoval. V té zadní části, jestli se můžeme nějakým způsobem posunout, tak tady se nachází výtvarné práce žáků, kteří se připravovali na střední a vysoké umělecké školy. V našem případě to byly vlastně architektonické školy a jedná se vlastně o skici architektury, které se nachází v blízkosti bydliště těchto žáků. Na prvním a na posledním vlastně tomto místě vidíme i téma člověka, potažmo centrálním tématem právě bylo centrum člověka, a žáci potom už vlastně pojali dle svého, co si myslí, že tím centrem toho organismu může být. A zpracovávali to jak v jednoduché tušce, tamhle vidíme nějaké skici, tak pracovali i s nějakým kontrastem, jak světostním, tak barevným, a to vidíme na tomto prvním stanovišti tady. V této části se nachází závěsná prostorová tvorba, kde jsme se vlastně inspirovali dvěma umělci. Tito umělci jsou si docela vzdálení, jeden je americký umělec, jeden český umělec. Jedná se o Alexandra Kaldra a Karla Malicha. Karel Malich je český umělec, který se věnuje právě takovým jako dynamickým, drátkovým, jako prostorovým kresbám v tom prostoru. A žáci se často myslí, že se jedná o rozbité vzducholodě nebo nějaké tovární kousky, ale pro ně to jsou vlastně takové jako energetické kruhy. V některých těch objektech to můžete vidět, zároveň v dalších objektech vidíte právě toho Alexandra Kaldra, který vytvářel takové mobily, a mobily vlastně slovo pro otočný taký objekt, který se třeba otáčí pomocí vzduchu. S tím, že Alexander Kaldor, ještě jeho předchozí tvorba, byla právě plochá, nebyla zavěšená, byla postavená, a jednalo se o právě taky kresbu v prostoru, ale už postaviček. A to se žákům velice líbilo, a to právě můžete také vidět vlastně v tom bočním závěsu, kde ty postavičky jsou ploché. Samozřejmě někteří žáci chtěli zajít trochu dále a uvidíte i postavy, které jsou ve 3D. V této menší vitríně se nachází tvorba přípravného ročníku, což jsou žáci, kterým je 6 a 7 let. Tato tvorba nereaguje na žádného umělce, ale překvapivě reaguje na jednu starou hru, kterou já jsem zažila, jmenuje se Akrobat. A vlastně cílem té hry bylo zavěsit co nejvíce plastových akrobatů na takovou jakousi konstrukci. Tato tvorba právě zkouší ty žáky, jak kolik těch postaviček lze navléknout nebo propíchnout nebo zavěsit na tu konstrukci, kterou si oni sami vytvoří. Zároveň to vlastně může sloužit jak nějaká také prostorová tvorba, také to může být vlastně nějak jako hra, může to vlastně být tvorba hrou, což v tom přípravném ročníku je asi důležitý aspekt, si myslím. Vítám vás v našem koridoru. A tento koridor se vlastně zabývá tématem neviděná skutečnost. A to vlastně můžete poznat ve valné většině našich obrazů. Ne zcela rozpoznáte, co se tam nachází. A neviděná skutečnost je vlastně hodně obecné téma pro ty žáky. Ale mě zajímalo, co si pod tím představí. A zároveň ne vždy
se vlastně obklopujeme věcmi, které jsou reálné a lze uchopit, jako například láska. V této první části vidíme tvorbu žáků přípravného ročníku, kde vlastně naší nevědnou skutečností byla půda a to, co se vlastně schovává v té půdě. Často už vlastně malé děti mají zkušenost s tím hraním, s tou hlínou a vědí, že tam je nějaký rozdíl barevnosti, struktury, vlhkosti, že se vlastně v té půdě nachází nějaké kořínky. A my jsme to chtěli znázornit. A zároveň se tím i žáci učí, když ty kořínky nám vlastně v tom tlaku v té půdě rostou, tak jak to jako znázornit? No samozřejmě žáky napadlo, že by mohli použít jako nějaké šňůrky nebo bavlnky a stahovat tu čtvrtku, protože tak vlastně tam ta půda je, že jo. Takže já si myslím, že to je ideální znázornění toho, co se pod náma nachází. Zároveň bych ještě dodala, že někteří žáci jsou si docela vědomí nějakých ekologických problémů. A v našem druhém obrázku nám tam zařadili i víčko plastové, nějaké plastové zbytky od léku, což je asi fajn, protože reagují na to aktuální dobu. A dále bych se přesunula k tomuto obrazu. To už je tvorba starších žáků, a to Markétky Bartošové. Tato tvorba je výrazně propojená s těmito obrazy a s těmito obrazy na této pravé straně. Jednalo se o projekt, kdy žáci měli se trochu odpoutat od těch viděných objektů a dostat se k nějakému abstraktnu. Ale jak, když to často nechápu? Úkolem bylo projít se po místnosti, projít se po škole a všímat si zajímavých úhlů, světla, kontrastu, detailů na nějakých objektech. Udělali si fotografii, zoomovali, zostřili a vybrali si nějaké výřezy vlastně z té naší místnosti. To znamená, že na těchto obrazech určitě uvidíte něco, co se v naší výtvarné tvorbě tam nahoře nachází. Já už nebudu vám říkat, co tam je, to je na vás, abyste zjistili. Každopádně vám určitě řeknu, co je toto. To je záchodová štětka. Mimo jiné, měli jsme vždycky vlastně k té tvorbě výklad, tak tato abstrakce někde jako pluje na myšlenkách mezi 50. lety v Rusku a 20. lety v Americe, kdy vlastně abstrakce zažívala největší explozi. Samozřejmě nejsme tak radikální, aby jsme dělali úplně jako tu geometrickou abstrakci. Chceme, aby se ty žáci pořád ještě jako drželi nějaký ty myšlenky, že třeba jo, dělám tu štětku nebo dělám to vajíčko, jo, aby tam měli nějaký ten kontakt s tou realitou, což si myslím, že pro tento věk je ještě docela důležité. A v další části máme tady takovou malinkou sérii, a je to teda mix žáků prvního, druhého ročníku. A musím říct takovou příhodu, vždycky ty žáci přijdou, sejdou se u toho jednoho stolu, tak asi povídají, co doma, co ve škole, co je štve, co je neštve. A často se mi tam opakovalo téma, že prostě ten covid, že jo. Já si říkám, že to je jako dobrý, jsme zdraví, je to fajn a jako co si pod tím představujete? Oni, no prostě ta země je taková jako zaplevená tím covidem, říkám, tak mi to znázorněte. No a mně se líbí na tom, že dokázali žáci udělat nějakou gradaci. Samozřejmě to začal jeden žák a chytli z toho všichni, což je ale fajn, jo, učíme se od sebe. A vlastně v těchto malinkých, jako můžeme říct, výjevech vidíme vždycky jedna zeměkoule, je ta zdravá, ta správná, a docházíme k nějakému bodu, kde ta zeměkoule už je tak jako zkažená. A docela tady jako bych reagovala na jeden obrázek, kdy vlastně ta zkažená zeměkoule má na sobě covid, mimozemšťany a dinosaury. Úplně souhlasím. Tak, můžeme jít zase malinko dál. V této části zase máme malou sérii obrázků. Je to vlastně mix žáků opět. Přípravný ročník. Asi se vám to bude zdát dost divný, že tam jsou takový ty geometrický tvary zase. Jak říkám, je to ta naše neviděná skutečnost. Ale často si říkám, začínám vždycky, když učím žáky. Žáci vidí, co to je kachnička. Žlutá kachnička má zobáček, očíčko. No říkám si vždycky, a kdy to ještě kachnička je, kdy to kachnička není? Jo? Máme ten žlutý, tu žlutou slzičku. Když je to slzička, je to ještě kachnička nebo není? Žáci jsou v tomhle tom strašně dobrý, protože oni už na těch dětských knížkách umí jako abstrahovat. Jo? Ty zvířátka tam jsou vlastně zjednodušený. I vlastně, když jsou malinký v té postýlce, mají na sobě ty zjednodušený paňáčky. Oni dokážou připodobnit si ty věci z toho, z té reality, zase tím zkráceným, zjednodušeným věcem. Takže když jsem před ní dala obrovský koš materiálu, říkám, uděláme si mapu, jak jdeme do školy.
Jo, takže vlastně toto jsou malé mapky. A samozřejmě úplně jako logicky napadlo, koskovaná látka bude panelák. No to je úplně dokonalý. Proč by koskovaná látka nemohla být panelák? A dobrá věc ještě, kterou bych tady mohla zmínit, je to, že původně to teda měla být cesta do školy. Ale jak už jsem zjistila, že většina žáků si se vozí v autě, takže nakonec to je cesta do sámošky. Tak. Můžeme se posunout opět dál. V této zadní části máme takovou malinký relief, můžeme říct. Jedná se taky o sošky. A je to opět mix žáků přípravného ročníku. K tomu asi nebudu mít velký proslov. Zkoušeli jsme vlastně z odpadového materiálu, v našem případě zase ruličky od papíru, zkoušet modelovat nějaké obličeje. A podobně jako u těch mapek zkoušíme, kdy je to obličej, kdy už to obličej není. Co to musí mít za aspekty, aby to jako obličej vypadalo. Zároveň jsme to trochu dotvořili barvou. V této části máme výňatek ze série, měli jsme těch obrázků tady mnoho a vybrala jsem ty nejlepší. Jedná se o práci s akvarelem. Spousta žáků s akvarelem zachází špatně, zachází s ním jako s temperou, což je vlastně nevhodné vůči tomu lehkému vodnatému materiálu, té barvě, tomu pigmentu. Proto jsem vybrala vlastně ty, které jsou tady nejsprávnější, kdy vlastně v akvarelu hraje velkou roli náhoda toho rozplynutí té barvy, toho rozfoukání. Tak já si myslím, že tato série je úplně jako vhodná na propagaci toho akvarelu. Tak, tady bych řekla, že náš ústřední bod, dílo vlastně Terky Michalcové, nastoupila k nám do Zušky před měsícem, toto je její první dílo tady. Já jsem velice na ní pyšná a vybrala si vlastně z knihy barokní námět, už jenom kvůli tomu koloritu, který má ráda, a také, kdy vlastně může znázornit pomocí šerosvitu výraznost toho obličeje vůči tomu pozadí. Nebudu tomu nic říkat, určitě si uděláte svůj vlastní názor. V této části máme zase opět minisérii. Jedná se o tisk z koláže. Tisk koláže je poměrně jednoduchý, určitě jednodušší než tisk z linoritu, jinak tisk z výšky, tisk z hloubky. Tisk koláže nám tady vytváří krásné pohledy do krajin. Myslím, že tomu taky není úplně co dodávat, jenom jedna věc, že vlastně žáci se při tom tisku učí vrstvit, tím pádem přemýšlet nad tím, co bude v popředí, co bude v pozadí a jak výraznou linii to při tom tisku udělá. Tak, jdeme malinko dál, trošku se jako posuneme dozadu a tady v této části máme takovou docela haptickou nástěnku. Ta haptická nástěnka se skládá, jak asi poznáváte, z recyklovaného papíru. A to nebyl můj nápad, to byl nápad žáků, kteří vlastně se mě neustále ptali, co budu dělat s těma ostřiškama, už nás to jako nebaví vyhazovat, říkám, to nevyhazujte, to se využije. Takže určitě fajn věc zkusit si dělat s papírem, už jenom kvůli tomu uvědomění, že i ten odpad se dá využít, ale může z toho vzniknout něco dobrého. Jenom jedna věc, že jsme k tomu vůbec neměli žádné nářadí, žádné vlastně ty síťky, které se tomu používají, všechno jsme si dělali sami, proto to vlastně není recyklovaný papír, ale už jako karton kvůli té tloušťce. Tak, tady v té horní části máme první tvorbu naší počítačové grafiky. Tady se vlastně, určitě vidíte, rozpoznáváte písma. Úkolem žáků bylo vytvořit si vlastní font, což je v grafice vždycky důležité, vidět, jak se tvoří, jaké má ochranné vlastně ty vzdálenosti, kde všechno může být. Některé ty fonty jsou tvořeny pomocí deformace, to poznáte v těchto částech, a některé jsou tvořeny pomocí atributů, přidání nějakých ozdob tady. Myslím, že to je velice dobré na to, že jsme měli necelý půl rok práce s tím programem. A tady vidíme dílo naší Tomanové Terky, to už je starší žákyně, která také ale chodí na počítačovou grafiku krátce, kde se vlastně zkoušela vytvořit takový malý plakátek pro svůj šperk, který si tady vytvořila s krabičkou. Tak, posuneme se ještě dál. Tak, rychle bych ještě se zmínila o této tvorbě a o této tvorbě. Tak, tady vidíme, že nám ta tvorba krásně k sobě ladí. A to hlavně díky použité technice, technických perek, někdo tomu říká architektonická perka, někdo tomu říká prostě jenom centropenky, je to úplně jedno. Jedná se o detailní minimalistickou kresbu,
pomocí těchto perek. Je to vlastně technika, která je na hraně té fyzické, umělecké kresby a té grafické. To znamená, prakticky kdykoliv, cokoliv s těmto perky uděláte, vždycky to bude vypadat dobře, hotově a už není co přidávat. A jinak žáci si tady vlastně vybírali na přírodní témata, protože na tomto perku jde samozřejmě nejvíce využít. No a poslední část, máme tady dvě krajiny. To je, myslím, zde asi ta nejtěžší vlastně kresba, která se tady nachází, protože vzít žákovi možnost tvořit prostor barvou, detailem, je doopravdy těžké, kdy vlastně ten žák musí jenom pomocí dikce té linky, té křídy, vytvořit ten prostor. Tak já myslím, že se s tím dobře jako porvali, přičemž tady Šimonek Kneifl je, myslím, asi 8letý, takže za mě top tvorba. Tak a ještě můžeme tady rychle říct něco o poslední tvorbě. Jedná se také o prostorovou tvorbu, bohužel žáka, který už nám nedochází. A tato tvorba byla zaměřena jednoduše na práci s anatomií a zkoušeli jsme se vlastně učit v tom prostoru, jak toho člověka zhňát dohromady, jak ho udělat nejrealističtěji. Vždycky jsme pokračovali od toho základního bodu, což je hlava, nějaká bysta, a pak jsme pokračovali k tomu torzu a nakonec jsme se vyzkoušeli udělat tu postavu v celku a spojit všechny ty dovednosti z těch předchozích hodin. Poté bych poděkoval paní předsedce magistře Karolíně Neumann za to, že vyzdobila školu svojí výstavou, s kterou určitě vyjdeme na veřejnost, ale díky covidovým opatřením zatím nemůžeme. Děkuji pěkně a přeji vám hodně zdraví v novém roce. Děkujeme, paní předsedko. Jsem rád, že se škola rozšiřuje, že má otvírá nové obory, že má stále větší nabídku a také, že je i personálně více obsazena, protože každým rokem přijímáme nové pedagogy a poptáváme nové pedagogy do základní umělecké školy v Podbořanech. Závěrem tedy jen dodejme, že ve vybavení základní umělecké školy v Podbořanech je 9 učeben a 1 komorní sál. Učebny jsou vybaveny novým vnitřním inventářem a moderními hudebními nástroji pro výuku. Škola má také svůj vlastní hrnčířský kruh a keramickou pec. Samozřejmostí je zde bezbariérový přístup.